Ahoj, já jsem Honza Benda a v tomhle videu bych vás rád seznámil s výsledky výzkumu soucitu se sebou, který v roce 2017 proběhl na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy v Praze. Výzkum jsme prováděli společně s Pavlem Kadlečíkem a Marikou Loskotovou. K našemu výzkumnému záměru nás přivedla všímavost. Je ovšem třeba říci, že všímavost není jen nějakou novou psychoterapeutickou technikou. Všímavost nabízí psychologům docela nový úhel pohledu na lidskou psychiku. Díky všímavosti můžeme totiž sledovat nejenom to, o čem člověk přemýšlí, ale i celou řadu dalších stavů a procesů probíhajících v mysli, jako jsou procesy vnímání, cítění a jejich typické souslednosti a podmíněnost. To je mimochodem úhel pohledu velmi blízký současným neurovědám. Poznatky o lidské mysli získané díky všímavosti společně s poznatky afektivní a sociální neurovědy umožňují vědcům lépe pochopit podstatu a příčiny duševních poruch. Pozornost si přitom získávají tzv. Transdiagnostické symptomy, tedy symptomy přítomné u celé řady diagnóz. Ukazuje se, že široká škála různých symptomů, které u duševních poruch zaznamenáváme, je ve skutečnosti pouhou vnější manifestací jen několika málo klíčových potíží, které dokáže zachytit neurověda anebo rozvinutá všímavost. Odhalení jednotlivých klíčových transdiagnostických symptomů by mohlo vést k opravdové revoluci v diagnostice duševních poruch a k zásadní revizi nosologických systémů, jako je DSM-5 nebo ICD-11. V našem výzkumu jsme se každopádně rozhodli sledovat dva takové transdiagnostické symptomy, a to neschopnost soucitu se sebou samým a s tím související pocity internalizovaného toxického studu. Cílem projektu bylo porovnat míru soucitu se sebou a míru internalizovaného studu u tří různých vzorků. U vzorku pacientů s úzkostnými poruchami, u vzorku pacientů s depresivními poruchami a u kontrolního vzorku zdravých dospělých. Do vzorku úzkostných jsme zařadili psychiatrické pacienty s diagnózami F40 až F42 podle ICD-10, kteří zároveň měli skór nejméně 10 anebo vyšší na škále měřící aktuální úzkostné symptomy. Do vzorku depresivních jsme zařadili psychiatrické pacienty s diagnózami F32 až F33 podle ICD-10, kteří zároveň měli skór nejméně 10 anebo vyšší na škále měřící aktuální depresivní symptomy. Do vzorku zdravých kontrol jsme zařadili ty dobrovolníky, kteří na škálách měřících aktuální úzkostné a depresivní symptomy měli skór vždy maximálně 9 a nebo ještě nižší. K měření jednotlivých proměnných jsme využili škálu soucitu se sebou SCS-CZ, škálu internalizovaného studu ISS a dotazníky GAD-7 a PHQ-9.
Finální vzorek našeho výzkumu tvořilo celkem 58 pacientů s úzkostnými poruchami, 57 pacientů s depresivními poruchami a 180 zdravých kontrol. Z hlediska pohlaví, věku respondentů i vzdělání šlo o vzorky zcela srovnatelné. Pokud jde o míru soucitu se sebou a míru internalizovaného studu, byly mezi oběma klinickými vzorky a zdravými kontrolami zjištěny velké rozdíly. Rozdíly mezi oběma klinickými vzorky na jedné straně a zdravými kontrolami na straně druhé byly u obou dotazníků větší než jedna standardní odchylka. Velikost rozdílu potvrdily i hodnoty Cohenova D. Dodejme ještě, že rozdíly mezi vzorkem úzkostních a vzorkem depresivních nebyly ani u jedné sledované proměnné statisticky významné. To odpovídá našemu předpokladu, že obě diagnostické kategorie se shodují v tom, že mají nedostatečný soucit k sobě a trpí také souvisejícími pocity toxického studu. U každé diagnózy se však navenek manifestují jiné symptomy. Podrobněji se s našimi výsledky můžete seznámit v článku, který vyjde v časopise Československá psychologie. Zde si shrneme jen hlavní závěry výzkumu. Studie prokázala, že úzkostní i depresivní pacienti mají signifikantně méně soucitu se sebou a signifikantně více internalizovaného studu než zdravé kontroly. Jak nedostatek soucitu se sebou, tak i přítomnost maladaptivního studu lze proto považovat za transdiagnostické symptomy nebo faktory, vyskytující se u obou těchto diagnostických kategorií. Dále studie prokázala, že nedostatek soucitu se sebou a pocity studu jsou úzce propojeny. Lze se tedy domnívat, že úzkostní i depresivní klienti by zřejmě mohli profitovat z terapeutických postupů či intervencí facilitujících rozvoj soucitu se sebou a nebo zvládání studu. Také se lze domnívat, že soucit se sebou i stud možná hrají důležitou roli v etiologii úzkostních i depresivních poruch. Budoucí výzkum by měl potvrdit nedostatek soucitu se sebou a přítomnost neadekvátního toxického studu u dalších duševních poruch, například u poruch osobnosti, u poruch příjmu potravy, u závislostí a jinde. Pokud i další výzkumy potvrdí, že nedostatek soucitu se sebou a neadekvátní stud jsou možná skrytými příčinami celé řady psychopatologických symptomů, mohlo by takové poznání vést jak k zásadní změně v diagnostice duševních poruch, tak i k vytvoření nové teorie psychoterapeutické změny. Mohlo by se ukázat, že vedle všímavého uvědomování je právě soucit k sobě tím klíčovým faktorem, který umožňuje akceptovat a tím transformovat dosud neuvědomované bolestivé pocity, jež byly příčinou mnoha dalších psychopatologických symptomů. Zda je to opravdu tak, se ovšem teprve dozvíme. Nezbývá než dodat, že pokud vás téma zaujalo a měli byste chuť zapojit se do dalších výzkumů studu a soucitu se sebou, jsem vám k službám. Kontaktovat mě můžete prostřednictvím e-mailu, který právě vidíte na obrazovce. Těším se na vaše reakce a přeju vám, ať jste na sebe hodný a máte soucit sami se sebou.